Přátelé, představte si, že se lidé stále vzdělávají podle 500 let starého systému. Učí se zapamatovat věci, které už jsou dávno na internetu. Jenom tak ztrácejí zbytečně svůj čas dostáváním informací do hlavy, které nás přetěžují, zahlcují a dostávají do stresu. Připadá mi, že lidé zapomněli, proč se narodili, proč jsou vlastně tady. Mnozí totiž po nás chtějí, abychom byli jenom kopií. Dělali to, co nám řeknou. Byli tím, koho z nás chtějí mít. Jenže jak můžeme být skutečně šťastní? Jak můžeme dosáhnout toho skutečného vnitřního naplnění a mít ty vynikající výsledky, když děláme to, co nemilujeme? Víte, celou dekádu jsem zasvětil práci s lidmi a aktivaci jejich skutečného potenciálu. Toho, s čím se narodili, ale na co bohužel zapomněli, že dneska v sobě mají. Dneska se totiž cení nejvíce jedna věc. Je to vaše originalita. Jak dát najevo vaši výjimečnost a být jednoduše mistrem něčem, co vám jde mnohem lépe než ostatním. A tak tuhle knihu Aktivuj svůj potenciál jsem napsal právě pro vás, abyste našli svoje konečně její pravé já. Probudili jste toho obra v sobě. Projevili jste se naplno v tomto světě a žili jste tak, jak žít chcete vy a nikoliv jak chtějí druzí. Tahle kniha vám tak odhalí jednoduše, jaké vaše skryté síly jsou uvnitř vás. Jak najít svoje tajné talenty a dary. A to vám přinese jednoduše život, ze kterého už si nebudete chtít muset brát dovolenou. Protože radost a euforie vás prostě pohltí každý jednotlivý den. A ze svého života vytvoříte jednoduše mistrovské dílo. Získejte tuhle knihu odkazem nebo tlačítkem někdo kolem tohle z toho videa ještě dnes jenom za poštovný. Dneska totiž věřím ve vás a tak vás si podpořit. Tak si prosím pospěšte, protože mám na rozdání jenom omezený počet kusů. Na viděnou uvnitř těchhle z těch stránek, které vám vyvolají silné aha momenty, na kterými budete žasnout a pochopíte hlavně kroky, které vám umožní postavit se svým stínům, jak aktivovat svůj skutečný potenciál, jak začít skákat s chutí a s nadšením z postele každý den, protože žijete jenom jednou. Tak objevte tlačítkem nebo či odkazem pod tímhle s tím videem, co je skutečně ve vás hned teď.